Vedení města a řada odborníků se setkala s obyvateli Letné. Těm totiž vadí záměr radnice postavit 11 malometrážních sociálních bytů v blízkosti jejich bydliště. V rámci besedy byl představen jak projekt, tak také jeho přínos pro lidi s duševním onemocněním. Ti by se v bytech měli připravovat na samostatný život. Jedná se o sociální zařízení. Tady se odstala spousta nepravd tady při tomto setkání. To znamená, rozhodně nejde o nějakou léčebnu nebo nějaké zdravotnické zařízení, kde se bude někdo léčit, budou mu podávány léky na uklidnění a podobné záležitosti. Sociální zařízení spočívá v tom, že ten dotyčný se tam bude rehabilitovat před vstupem do normálního života, nebo spíš před vrácením se do normálního života, jak u koho. Byty sociální rehabilitace v části Letná ve Zlíně mají využívat lidé, kteří sem už teď dochází do zařízení Horizont, kde se léčí ambulantně. Podle slov jednotlivých účastníků besedy ze strany obyvatel s duševně nemocnými problémy nevnímají. Přesto bylo ale z vyjádření cítit obavy z lidí se schizofrenií, kteří by už do čtvrti nejen docházeli, ale také tady bydleli. Řekla bych, že v naprosté většině případů tyto lidi, pokud by někomu měli ublížit, tak ublíží sami sobě. A s těmito lidmi ale se tady nepracuje. Tady se skutečně bavíme o lidech stabilizovaných, to znamená s pravidelnou lékařskou péčí, kteří berou léky, které v tomto pomáhá i ta služba, uvědomit si tu důležitost a kteří se učí sami zvládat úkony, které potřebují k běžnému životu. Mezi nejčastějšími výtkami ze strany obyvatel byla ovšem nevhodnost lokality, kde mají byty vyrůst. Podle diskutujících je čtvrť Letná natolik zastavená, že se dají očekávat obří komplikace při další výstavbě, a to především kvůli úzkým ulicím v okolí. Já si myslím, že Letná je jako jakákoliv jiná čtvrť v rámci města Zlína, to znamená samozřejmě městských pozemků moc nemáme, jestli vůbec nějaké takové máme. Nějaká stavební připravenost nebo nějaké volné budovy, ty skutečně nejsou, to znamená, to si myslím, že je zástupný problém tady toto. Jo, Letná se nijak zvlášť neliší od jiných městských čtvrtí. Představitelé radnice pak ujistili majitelé okolních domů, že se počítá se stavbou tak, aby bylo co nejvíce eliminováno riziko poškození přilehlé zástavby. Zhotovitel stavby bude muset postupovat s vědomím, že jsou všude kolem baťovské půldomky v památkové zóně. Samotné stavbě pak bude předcházet i celá řada stavebních příprav.